O svině, contest do prdele. Ne, prohrál jsem, GG. Bude mít lepší zbraň. SMGčko, actually. Biga. To měl by ho jít rašnout dřív, než on něco najde ještě lepšího. Popnuj to miničko, popnuj tohle. Let's go. Jestli má pampu, tak já na tu hru nemám nervy. Holy shit. To ti jebe! Nemrám jenom za 50, nemrám jenom za 50. Dobrý. Oh, to bylo sick. Nešel dál. No, tak to ale mohl být hit, jakoby. To jakože mohl být hit, no. Tak to byla diskutabilní. Tohle je diskutabilní shot, jakože. Že on se prostě boxne. O! Jakoby, prosím. Nice, a nemám ani jeden kill, ne? Kámo, já oba nahituju. Zastavit se před idiotama. Všichni, kámo, dělají trepy, všichni. Všichni mě chcou trepnout. Tak to botím dneska. Halo, ty nejsi v zóně. Pičo, jo. Dobrý, musím tě zabít. Pičo, jdi do prdele s těmahle granátama, to tak nesnáším. Ne, nehytni mě. Ne, kámo. Oh shit, Monka S. Ježiš. Do lobby! Yuki! Do prdele. 50 hápek má. Všichni. A big shield. Hello. Yeet! Konečně jsem byl lucky a zastavil se v tu správnou dobu. Let's go, bro. To je ten low skin. Halo, co dělám? On má pořád bílý, on se ještě nevýhloval. Kámo, ani jedna ho nehytne. Čau, Elhomerko.
Kámo. Vole, teď jsem to dostal. Já jsem netrefil ten strop. Pšum, pšum, se vidí, jak splashuje. Ne, to netrefil, mám to přebitý, nemám, no. Co děláš, kámo? Help! Kámo, já jsem tam držel ale ty schody. Já jsem tam actually ty schody držel. Kolik jack splashů? 4? Já vezmu je asi. Yes, vezmu je. Kámo, měl bych si vzít okamžitě AKčko. S tím Skarem mám dneska hrozný boom. Čo je ten Flymy? Teda, čo Flymy? A co tam mělo už? To si děláš prdel, ne? Zas někdo snipí. Počkej, přebiju to. A jdeš do lobby. Čo, já mám tak trash aim, kurva. Konečně. Počkej! Nezabil jsem nahoru nikoho, kdo měl už takový jméno? Neměl ten noskin takový jméno? Nic moc loot. The fuck? Že tady si fakt všichni staví bejsky. Mám trash aim, ale noskoupit celkem přesný, ne? Holy shit. Tak to jsem teďka dodžnul v real lifeu, takzvaně tuhle buletu. Monka S moment celkem. Takzvaně dodged IRL. Kámo, jebe ti zas dozad. Poink, poink, poink. Jsem ready. Nepodkopávej, zmrde. Dobrý, GG, easy. Vyhrál jsem už teď. Sráč. Co děláš, kámo? Já tě budu skákat do boxu. Minigun, protože hele, máme na to 50 sekund, kámo, na tenhle fight. Jo, a ty budeš overbuildit jak cánka. Proč? Pojď dolů! Ježiši, kámo, fakt takhle extrémně? Kámo, tohle tě fakt baví takhle hrát. Hraješ jak úplná nula, kámo. Trefně mnou, ale přísám bohu, že už si nikdy tuhle hru nezahraješ. Víš co, já launchpadu ještě jednou, kámo, na tebe nemám nervy. No tak ty hochu! Prohráč. To je tak cringe idiot. On je prostě výš. Zoe, kámo. Já tě nebudu build fightit ve finální zóně. Jsi mentálně postižený. Fakt, ty vole. Jedna pepega za druhou tady dneska. Všichni jsou buildfightit v poslední zóně. Teď já, jo. Máš rád Maxe? Jo, milu ho.
Čandře. Kam on ležit? Prostě všichni byl do prdele. Ne, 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 kámo, seš cringe. A seš blot. Ej, 15 kilů, Champion Division, by the way, najetí hráči, by the way. Díkomu, že jste dokoukali tohle video až sem, použijte kód BoostBand, pokud nás bude 200, co tenhle kód používá, jdu na plešato a zatím čus.